Běh času k nám přinesl jednu z nejkrásnějších dob liturgie i občanského života. Dobu touhy, čekání, nadějí, advent. V několika setkáních budeme právě hovořit na toto téma. Advent, příchod čekání. My žijeme tady v tom našem prostředí životním. Žijeme už v adventu, který je jasně poznamenán křesťanskými hodnotami. Ale podívejme se nejprve tak, jak se vyvíjelo setkávání mezi přirozeným a nadpřirozeným životem, které je vlastně podstatou o něch setkání nebo čekání na ta setkání. Pokud máme nejstarší záznamy civilizací od těch, nálezů v těch jeskyních někde v Africe, tak víme, že lidé vnímali nadpřirozeno. Vnímali nadpřirozeno byť třeba nějaké primitivní formě, ale obraceli se k němu s modlitbou. I v těch nejstarších nálezech v jeskyních je vždycky postava oranta, člověka, který s roztaženýma rukama volá k nebi. Musíme si uvědomit, že to, co prožíváme tady v evropském prostoru, tedy úplné odumírání, vnímání nadpřirozenosti, je jev, který je starý jenom několik století a je jenom omezený na tady tu malou část světa. Většina světa stále žije v tom vědomí, že je nadpřirozený život. Lidé neustále se obraceli k tomuto nadpřirozenému, životu a očekávali od něj, prosili o jeho pomoc, o to, co nemohli sami svými schopnostmi dosáhnout nebo co nemohli ani pochopit. Toto volání mělo někdy jenom takový ten pohled, kdy se snažili poznat skrze přírodu. To jsou třeba ty sochy na velikonočních ostrovech nebo ten tajemný kamenný kruh ve Skotsku. Ale zatím vším bylo vědomí, že existuje něco, co je víc a hodnotnější, než je náš přirozený život. To byl tedy podklad daný těmi dávnými, vlastně musíme říct tisíciletími. My ale přejdeme hnedka k tomu, že lidské poznání brzy začínalo vědomně vědomně očekávat, že ten nadpřirozený svět se stoupí k nám do našeho života přirozeného. Na začátku těch našich setkáních jsme hovořili o těch zukaretech věžích dávné Babylonie a řekli jsme si o tom, že tam pod těmi věžemi v těch kopkách byl nesmírný poklad tehdejšího lidského vědomí a poznání na hliněných destičkách, které bohužel jistě časem většinou zanikly, ale to vědomí, že jednou přijde někdo z toho nadpřirozeného světa a ovlivní náš přirozený svět, to tam žilo. Máme o tom naprosto jasné, naprosto jasné zapsané v svědectví když evangelista Matouš popisuje tu scénu příchodu mudrců do Jeruzaléma, tak na výslovný dotaz krále Heroda, proč přicházejí, byla jasná odpověď. Hledáme toho, který přišel, aby změnil svět. Tedy už v dávné Babylonii a v Chaldejské říši už měli naprosto jasné vědomí, že jednou přijde chvíle, kdy někdo z toho světa nadpřirozeného přijde k nám, do našeho světa přirozeného, ale že přijde s určitou silou a mocí, aby změnil svět. Tedy vědomí už první, které je spojeno s naším chápáním Adventu jako očekávání příchodu z nebe. Tady uděláme malinkou odbočku. Jako takové slepé cesty se objevily v dávných dobách antiky některé náboženské projevy, které ale nebyly motivovány stykem s nadpřirozeným, ale lidským chápáním. Velice konkrétně to vidíme na Olympu v Řecku a v Pantheonu v Římě tamnější bohové byly vlastně vykonstruované představy lidí. Byly to vlastně v podstatě lidské bytosti, které byly nadány nějakou nadpřirozenou silou, ale bylo jim vždycky svěřeno něco z toho přirozeného života, které lidé nedokázali ovládnout, z kterého měli třeba bázeň a strach, tak byl bůh moří, byl bůh ohně, byl bůh větru, ale i v praktických věcích, Merkur, byl bůh obchodu. To je slepá cesta, tam nebyl nadpřirozený život, to byl výplot jakési lidské fantazie vykonstruovaný lidským rozumem že zde se objevovaly ale ještě takové jiné odlesky. Víme třeba, že když Kolumbus přistál u břehu Ameriky, tak k velkému překvapení ho tamnější indiánské obyvatelstvo s velkou úctou vítalo. Teprve, když se tam ty běloši začaly dopouštět těch nehorázných krutostí, tak ty indiáni se chopili zbraní a začali se jim bránit. Lidem, kteří s Kolumbem připluli, se podařilo zjistit, že oni ve své mytologii, nauce o duchovním životě, oni tomu říkali samozřejmě jinak, ale že tam měli poznání, vědomí, že jednou přijdou bílí mužové, kteří ponesou nový život do jejich země. A když potom u břehu přistály lodi a z nich skutečně bílí mužové vystoupili, tak oni to považovali za potvrzení těch dávných proroctví. Teď přišel ten čas, na který jsme čekali. Ale my se vrátíme k našemu. Ta chvíle očekávání příchodu dostala velice reálnou formu, to už je to, co my prožíváme. Ve chvíli, kdy hospodin ve své veliké moudrosti se rozhodl sdělit lidstvu poznání a poselství boží a vybírá k tomu určitý lid z té země, která tenkrát patřila ke špičce vzdělanosti a poznání ze země chaldejské, vybírá z uru chaldejů knížete Abraháma, kterému dává ta veliká zaslíbení a bede ho do země, kde se to velké setkání s Bohem uskuteční. Abrahám, jeho syn, jeho vnuk dostávají stále častěji propracované poznání vyvoleného národa božího, kterému bude svěřena mimořádná úloha. Když potom vinou společenských událostí se vyvolený národ dostává do Egypta, po určité době se vrací a tehdy se už začíná vědomně naplňovat tady to boží poslání. Bůh vybírá Možíše, vyvede ho nahoru Sinaj a tam ve 40 dnech, kdy podle zápisu v Biblii Možíš nejedl a nepil, dostává vizi, vzniku božího stvoření dostává vizi nového života lidského, ale také tam poprvé zazní to boží zaslíbení. Ve chvíli, kdy Adam s Evou opouští ráj, obrací se k ním Bůh a dává jim ten veliký mesiánský slib. Že se jednou narodí dítě, které hadu svou patou rozdrtí hlavu. To byl první jasný, vědomý Boží slib. Přijde dítě, které hadu rozdrtí svou patou hlavu. To bylo první jasně formulované mesiánské proroctví, dané přímo Bohem. Vyvolený národ nese tady to poslání ve svých posvátných knihách Bible a je to zpracováno. Je to prohlubováno, jsou to ty veliké vize proroků, kteří nám stále jasněji dávají konturu toho, jaký a kdo bude ten, který naplní toto poslání, zvláště Izajáš, kterému se někdy říká evangelista starého zákona. Tam jsou ty mesiánské vize, to na nalomenou třtinu nedolomí, doutající knot neuhasí a tak dále. Ale dostává to dokonce úplně reálný obraz, když třeba v Malachiášově proroctví je předpověděno, že Mesiáš přijde na svět v Betlémě, a i ty Betléme v zemi judské. Já myslím, že tohle ta proroctví všichni znáte. Takže ten obraz proroka Mesiáše, tedy toho poslaného Mesiáše, je propracován proroky pomalu do úplného detailu. A právě když je všechno připravené, jak si symbolicky při narození Ježíška se tato, tyto dva směry očekávání protínají v Betlémě z jedné strany se naplňuje ta vize, kterou dostali ve starém zákoně a kterou ty proroci připravovali. To je ta vize Boha, dítěte, který přišel rozdrtit hlavu ďábla, který přichází v předpověděném Betlémě s tou vizí těch moudrých z východu, Přijde ten, který změní svět. My víme, že kdyby se evangelium Ježíšovo skutečně podařilo naplnit, tak by byl změněn svět. Podle vizí těch, kteří měli nazírání, víme, že v tu chvíli přijde konec světa až lidstvo dokáže v té osvobozující chvíli těch posledních dnů přijmout to veliké poselství Boží. Nyní, bohužel, to je pro nás jenom slib, který se snažíme nějakým způsobem přijmout a naplnit. Pro nás v dnešní křesťanské době má advent dvě veliká důležitá sdělení. První je, že už ten příchod nastal a že my už známe to učení, které je schopné změnit svět. Tedy to veliké poděkování, že už žijeme v době, kdy se advent naplnil, kdy přišel ten, který rozdrtil hlavu ďábla. No a to druhé je potom prozba, abychom podle toho dokázali žít. A to poselství, abychom dokázali přenést do konkrétního života každého z nás. Žijeme už v době, kdy se naplnilo veliké mesiánské proroctví hospodinovo, v době, kdy se naplnili vize starozákonních proroků, kdy se naplnilo očekávání moudrých z dálných zemí východu a záleží jenom na nás, jestli toto úžasné, které můžeme prožívat, dokážeme nějakým způsobem sformovat ve svých konkrétních životech, jak každý z nás žijeme. Tak to je první adventní zamyšlení a to příští bude už takové veselější. To budou zvyky, obyčeje, tak jak jednotlivě v dějinách je prožívali naši předkové, i to, jak bychom my teď v dnešní době měli prožívat v posvátné liturgii i ve svých rodinách adventní dobu. No, abychom přidali jako něco obvyklé, tak nikdy nic není tak strašné, jak to vypadá na první pohled. Vždycky se ukáže, že situace se dá nějakým způsobem naplnit. Po jedné dopravní nehodě leží pacient celý ovázaný a osadrovaný osadro, už na lůžku, když se asi za dvě hodiny otevřou dveře do pokoje a vejde tam jeho manželka a zvolá zaplať pánvu Josefe, že jsi tady. Já, když jsem viděla to rozbitý auto, tak jsem utíkala rovnou do márnice. Takže vždycky to nějak dopadne líp, než to na první pohled vypadá. A do toho adventu, Vstupme s velikou radostí, protože to hlavní poselství je, že nás Bůh má rád.